Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody, u dalšího pokračování z mé série návodů a tutoriálů na budovatelskou strategii Soviet Republic. My jsme minule opustili naši Sovětskou republiku ve chvíli, kdy nám vyrostl kravín, kdy jsme začali chovat vlastní telata, vlastní krávy, mohli to tak říct. Takže máme tady nějaké ústřední středisko a vedle toho dva menší kravíny, dvě pastviny. Tady vidíme aktuálně, k čemu dochází, takže autobus naváží zaměstnance, tady lejaska naváží vlastně obilí, zároveň dochází tady ke žním, kdy sklízen dvě pole. Když se podíváme do vlastně tady JZD, tak vidíme, že za chvilku budu sklízet další a další pole, což je určitě potřeba, protože plodin moc nemám, mám jenom 11 tun. Navíc já vlastně úplně zastavil výrobu alkoholu a výrobu jídla. To z toho důvodu, abych mohl ukázat vlastně produkci masa. Takže já opravdu doporučuju a mně se to asi osvědčí. Já, jak jsem říkal, plánuju potom začít celou sérii, celé budování nového regionu. A tam všechny ty věci, všechny poznatky, které tady říkám, dá se říct teoreticky, nebo ukazuju, ale furt je to v takové teoretické rovině, protože k tomu chybí ta samotná hra, taková ta omáčka funkční, tak tam to všechno budu ukazovat, budu to třeba připomínat a hlavně už budu hrát, už prostě to bude mít i nějaký spád, budu budovat, budu případně budovat něco i za kamerou, pak to jenom dovysvětlím, popíšu. Takže tam já určitě plánuju udělat obrovské JZD. Udělat obrovský počet polí, nebo obrovský, že jo, tak jako počet, nebo pojem obrovský je relativní, je to neměřitelný pojem. Takže plánuju prostě opravdu hned od začátku a doporučuju to i vám, pokud nechcete jídlo nakupovat od začátku, já když se tady podívám, tak já vlastně od začátku utratil za jídlo nějakých 6 tisíc, protože ho nakupuju. Jo, já ho vlastně nakupuju, abych nepřišel o občany, o lidi. Takže tady vidíme, co vlastně jsme vyrobili a tak dále. Tak a tady máme domácí výroba a spotřeba. Takže když se koukneme na průmysl, tak vidíme, že jsme tento rok, že už jsem sklidil 234 tun, vlastně tun plodin. Jo. Tak, nebo respektive spotřeboval. A já se chci kouknout z produkce zdrojů. Ne, tak naopak, pardon. Tak tam to byla spotřeba, tohle z té produkce. Takže jsem vyprodukoval 289 tun jídla, nebo jakoby obilí, 38 tun jídla, 23 tun alkoholu a 19 tun krav. Tady vidíme vlastně hodnoty, které tomu odpovídají. Tak, no ale co nás tedy čeká dneska? Já bych rád vlastně tady z kravína začal odebírat krávy a začal bych rád vlastně produkovat maso. Aktuálně nemáme zaměstnance. Došla pracovní síla, aspoň to tak vypadá. Protože ani na zastávce nejsou žádní zaměstnanci. V autobusech také nejsou žádní zaměstnanci. Takže já zase nějaké zaměstnance pozvu. Jo, i přesto, že tahle série je věnována obyvatelstvu, je věnována tomu, abych vlastně nepřicházel o obyvatelstvo, abych měl obyvatelstva dostatek. Tak vidíte, že i přesto mi již za celou dobu uteklo 839 lidí mi za tu dobu uteklo. Jo, ale samozřejmě a 51 umřelo. Ono samozřejmě 839 lidí uteklo, ale proč utíkají? Já sice v této sérii, jak jsem říkal, se snažím plnit potřeby obyvatelstva a vlastně hrát na obyvatelstvo, ale na druhou stranu vzhledem k tomu, že jsou to tutoriály, ve kterých já se jakoby dlouho třeba hrabu v jedné věci, popisuju to a tak dále, tak mi tady plno věcí chybí, jo. Oni stále prostě nemají kulturní vyžití, sportovní vyžití. Tady sice píšou, že nemají možnost navštívit krčmu, přitom mají krčmu hned vedle, tak tam nevím, v čem je problém.
nemají elektroniku, nemůžou nakupovat oblečení, nemohou chodit do kostela, není tolik pracovních míst. Takže tohle to všechno jim vadí. Samozřejmě ve chvíli, kdy potom budu hrát ostrou hru, tak tohle to člověk musí průběžně doplňovat. Jo, takže opravdu potom to bude úplně, ale úplně o ničem jiném. Takže teď se podívat tedy na ty naše kravičky. Tak, takže co k tomu budeme potřebovat? Určitě budeme potřebovat potravinářský průmysl a tady bitůnok, jako já si myslím, že to znamená něco jako slovenský jatka. Tak, a kam je dáme? Samozřejmě bylo by dobrý dát je někam. Tady třeba tahle pastvina možná mohla být otočená nahoru, abych já mohl teď ty jatka vlastně dát do tohohle místa. Tak já je dám sem, jestli je sem teda někam dostanu nějak šikovně. Abych tam dal i silnici potom. Zkusím, jestli takhle semka dáme jatka. Zkusím, jestli se mi povede natáhnout silnice. Super, povede. Sem. Tak, já samozřejmě tady na této zastávce musím říct, že lidé mají chodit, jo, to ještě není postavený. Jo, protože teď aktuálně tam mám zadané na té zastávce, že všichni pracovníci, kteří sem přijedou, a vidím, že teď už někteří jedou, takže všichni jdou pracovat do toho kravína. Tak já tam dám i jatka, aby někteří šli pracovat na jatka, někteří šli do kravínu. Takže na jatkách vidíme, že vlastně bude docházet k tomu, že maso si budou brát z této pastviny a krásně, krásně tam vyrábíme maso. Tady samozřejmě vidíme problém, který hned okamžitě samozřejmě nastane. Je to ten problém, že je hrozně malý, ale opravdu miniaturní sklad v samotných jatkách, hladírenský sklad. Takže my k tomu musíme postavit ještě tady vlastně sklad masa. No ale zase sklad masa na 75 tun, když vám prostě jatka jsou schopni vyrobit 125 tun. A on ten sklad toho masa je zase na druhou stranu poměrně malá budova. Takže já bych ten sklad toho masa postavil tady takhle. A teď nevím, jestli mi to nepůjde to propojit, takže tady takhle postavím sklad masa. Udělám silnici. Tak. A budu tady vlastně z těch jatek převážet maso do skladu. Samozřejmě znovu opakuji, jde hlavně o tutoriál, který má říct princip toho fungování, jaké budovy potřebujeme, k čemu ty budovy jsou, případně jaké mají parametry. Nejde vůbec o to ukázat, jak ideálně rozložit prostě ty budovy. Jo? Teď už jsme zjistili, že nějaké budovy jsou špatně rozmístěné, že mi to zabírá hrozně moc místa, potřebuju tam prostě vozidla na přepravu, což je vždycky špatně. Jakmile někde v nějakém řetězci musíte mít ten mezikrok přepravu tím automobilem nebo vlakem, tak to není úplně ideální. Ještě lze jako trošku pochopit, když je to přeprava vlakem na poměrně velkou vzdálenost, že vám jede prostě vlak o několika vagónech, veze třeba několik desítek, ne listovek tun, třeba obilí, štěrku, uhlí. No, ale převážet tady vlastně dvě tuny masa zprava doleva, ne, není úplně ideální. Já samozřejmě jinou možnost nemám, protože už to mám také postavený a nechci to tady teď bourat. Takže potřebujeme automobil. A potřebujeme nějaký automobil, který má možnost vlastně převážet maso. Koukneme na krytou korbu. Ne, my potřebujeme nějaký chladírenský vůz. Takže já to zkusím. Tady mrazírenský. To je ono. Tak, no asi půjdeme do AV, ne? Do klasiky, co pak je to za vojáka, také jednu koupíme, klasiku. Teda jestli je to ta samá AV, nevím, nejsem úplně teď znalec typu AV. Tak, no a AV, samozřejmě zadáme trasu. Vidíme dvě tuny, no, takže to je tak ideální, takže ty budeš jezdit z AV odsud sem. Tak, a můžeš vystartovat. Takže z AV bude převážet maso tady z jatek. Vidíme 125 tun masa za den.
No a na skladce mi jich vejde 75. To znamená, že když všechno půjde na 100%, tak mám za den ten sklad plný. Jo, což zase není úplně ideální. Ten sklad je poměrně malý, takže tady možná se pak kouknu ještě do workshopu na Steamu, jestli tam není nějaký lepší sklad. Jo, třeba jsem tam sehnal mod, už jsem ho asi ukazoval, ale sehnal jsem tam mod na tady na to obilí 5500, který určitě doporučuju. Jo, já tady ho v té ukázce nemám, ale určitě doporučuju takovýhle mod, protože pak si můžete opravdu udělat obrovské JZD, mít obrovský příjem obilí a to obilí třeba právě vlakem převážet klidně přes půlku mapy z nějakého vašeho zemědělského centra do nějakého průmyslové nebo do nějaké průmyslové oblasti. Tak, tady máme nějaký seznamy, to zatím řešit nebudu. Tak, 2 tuny masa. Jo, tady přijdou zaměstnanci, zase se rozjede výroba. No a vidíte, že prostě šup a stojíme. Jo, že ta výroba je tak rychlá, že vlastně ani nestíhám to ani odvážet. Takže opravdu potom nějak vyřešit LPP na skladu, už mám 2 tuny. Hlavně jako spotřeba masa taky není zas tak velká. Jo, a tady nakupuji 1 tunu masa, ale můžeme se kouknout. Tak, takže nákup, takže kolik jsme koupili tun masa tento rok. Tak, a masa 10 tun, jo, zatím jsem koupil 10 tun masa. A já vlastně žádný maso nevyráběl, to znamená, že spotřeba pracovní síly ne, spotřeba průmysl ne, spotřeba občanská vybavenost, tak. Jo, takže vidíte, že spotřeba byla dokonce ještě menší. Spotřeba byla jenom 8,36 setin tuny, takže nějakých 8300 nebo skoro 400 kg masa. Což je, jakoby, dá se říct hrozně málo, protože si vemte, že já už teď mám 6 tun, vlastně 8,5 tuny už mám teď vyrobených. A to jsem nespotřeboval vlastně 25. nějaký září, takže to jsem za 3/4 roku nespotřeboval, to, co jsem během toho jakoby jednoho, tady během těch 5 minut ani nevyrobil. Jo, takže u toho masa je to trošku předimenzované, u jídla zase trošku naopak, no ale nic vám nebrání v tom stát se masovým magnátem a maso začít vyvážet. Jo, ona ta cena toho masa, ona zase nebude tak špatná. Když se podíváte, tak 2 tuny máte za $700, nějakých 500 rublů. Můžeme se třeba kouknout, jenom pro zajímavost, já zkusím najít hranice. A můžeme se podívat, kolik aktuálně mají cenu vlastně za maso. Jsem na to sám zvědavej, kolik nám budou nabízet. Teda jestli tady někde najdu hranice. Teď nevím, kde přesně na té mapě jsou. Aha, oni jsou i ze spoda. To vůbec nevadí. Tak, takže to zkusíme přiblížit. Tak, a maso. Jo, vidíte, 251 rublů za tunu. Což je poměrně hodně, jo. Když porovnáte třeba jídlo, tam je to jenom 125, plodiny dokonce jenom 17. Takže tím, že já prostě vyměním plodiny za jídlo nebo za maso, tak tady samozřejmě nejde zase říct, že prostě to z několika násobím, protože tam není poměr 1:1. Jo, není tam vlastně poměr, že 1 tuna plodin znamená 1 tuna masa. Krávy taky, jo, 164. Takže opravdu je to jeden z takových těch lepších, je to jedna z takových těch lepších komodit na prodej, na obchodování. I z toho důvodu, že její výroba je poměrně rychlá. Samozřejmě musíte k tomu jít prostě zemědělské družstvo, musíte mít kravíny, lidi a tak dále, no ale potom si vemte, že já tady za tu chvíli toho tutoriálu vlastně vyrobil 8 tun. Tak, no a teď jsem samozřejmě narazil na limit, že nemám krávy, jo, protože oni jsou tady, takže můžeme ještě dát, že budu převážet ještě krávy. Když už to tu také motám ty cesty, tak můžeme ještě začít převážet krávy. To je hrozná divočina. A
asi budu muset, nebo já tady trošku ubourám. Jo, a začnu ještě převážet krávy. Tak. Takže podíváme se na nějaké... tady máme auto, má naložené to jídlo. Tak, tam já teď úplně nevím, jestli, jak to vyložit, ale to teď řešit nebudu. Každopádně podíváme se na transport dobytka. Nevím, jestli tady krytá korba, jo. Takže krytá korba, tam můžeme převážet dobytek. Tak vybereme něco, co by mohlo odpovídat transportu dobytka. A 1203 asi úplně ne. Nevím teď. Kamaz, tak jasně ne, IFA. Tam možná, že bychom mohli taky koupit tady jednu IFU. Tak a ta bude převážet dobytek. Samozřejmě já těch vozidel kupuju možná i víc, než potřebuju, ale znovu říkám, jde jenom o tutoriál a o to ukázat, jaké možnosti tady jsou. Tak, jinak vidíte, začínají další dně, najíždí kombajn na další pole, tady už mě probíhají. Za chvilku růst 97%, tady to obrovský pole. Obilí 4 tuny, jo, i přesto, že prostě jsem zase všechno sklidil. Tak obilí jenom 4 tuny a to nevyrábím jídlo, nevyrábím alkohol. Jediný, co, na co obilí používám, je tady přeprava vlastně do kravína. Jo, a i přesto prostě mám toho obilí stále nedostatek. Takže tohle to je produkce masa. Já bych ještě mohl vlastně to maso začít přepravovat taky do obchodu. I když tam ten princip a systém té přepravy je úplně stejný, jako třeba u toho jídla. To já bych potom rád ukázal jakoby ve speciálním tutoriálu jenom na distribuční kancelář. Já ji mám tady třeba v módech. Distribuční kancelář, takže na nějakou takovouhle distribuční kancelář bych potom rád udělal tutoriál a vysvětlil tam, jak nastavit, aby vozidla zásobovaly v určitý moment, nebo k čemu všemu je to dobrý, protože určitě doporučuji distribuční kancelář používat. Tak a tady máme další ještě obchody. Všimněte si, že musíme někde naše komodity prodávat. Musíme prodávat komodity občanům. Ty komodity, které můžeme prodávat, jsou, těch je vesměs pět. Je to jídlo, maso, alkohol, oblečení a elektronika. Těhle z těch pět základních komodit můžeme prodávat. K tomu se ještě přidávají auta. Takže, když budu počítat těch prvních pět komodit, tak musíme mít nějaké prodejny, musíme mít nějaká místa, kde tyto komodity lze prodávat. Alkohol můžeme prodávat vlastně v krčmě, od toho máme hospodu. Potraviny, když se kouknu defaultně, co je vlastně ve hře. Takže jsou tam potraviny, kde můžeme prodávat jídlo a maso. Dále tam máme nějaký malý obchod, ve kterém můžeme obyvatelům prodávat oblečení a elektroniku. Dále je tam nějaké obchodní centrum, vidíme tady nějaké prostě poměrně velká budova, ve kterém můžeme lidem prodávat jídlo, oblečení a elektroniku. Poměrně velký počet zaměstnanců, velká kapacita skladů, takže určitě se hodí. Potom máme malé obchodní centrum, víceméně hodně podobný, dá se říct, že tam jsme někde skoro na půlce nebo ještě na menší části. Kino zatím neřeším. No a hospoda. Tohle jsou budovy, které jsou defaultně ve hře, určené vlastně k prodeji komodit. Když já si dám mod, nebo stažené mody, tak tady mám další obchody, kde vidíte, že prostě máme takové ty klasické sídlišní potraviny. Já tady mám vlastně, prostě nechci, já tady mám vlastně jedny z nich postavený. Potom tady máme malý obchod, ve kterém vidíme, že lze prodávat jídlo, oblečení, elektroniku. A tady další obchody, ve kterých lze prodávat jídlo, maso, jo, takže potraviny. A tady zase nějaký obchod, ve kterém lze prodávat víceméně jídlo, oblečení, elektroniku a maso. Navíc tady mám nějaké hospody, nějaké krčmy, jo? Takže alkohol. Zatím jsem ani nesehnal mod, ale alkohol nelze prodávat normálně v obchodě, od toho musíme mít krčmy, musíme mít hospody, abychom mohli alkohol prodávat a vlastně dál šířit mezi naše sovětský kluky. Takže z toho důvodu samozřejmě je třeba i na těch sídlištích stavět tyto budovy.
Určitě je dobré u každé budovy si nechat zobrazit i dostupnost, jo? Kteří lidé tam můžou dojít a dojdou nebo nedojdou. Odkud tam ještě do té hospody dojdou, no a kde už jako je dobrý pak třeba postavit novou hospodu. Protože lidé jsou tu poměrně líní a neradi chodí daleko, takže určitě využívat i tuhle metodu toho prozkoumání, jak daleko mohou lidé dojít. Tak a zkusíme se podívat, co tu ještě máme. Takže já chci postavit nějaké sportoviště třeba, jo. Stále mi to píše, že lidé nemají kde sportovat. Sportoviště mám také, nějaká stažená nebo stažený sportovní hřiště. Tady třeba nějaký stadion, ten je poměrně velký, ale to vůbec nevadí. Já si myslím, že tady takhle za vesnic nebo za městem mohu klidně postavit velký stadion. Tady máme nějakou tělocvičnu, tak určitě můžu také na sídliště postavit tělocvičnu, aby lidé si mohli chodit zacvičit. Tak, můžeme tady postavit nějaké hrací hřiště pro děti třeba. Se mi nevejde. Takže to by se mohlo vejít třeba sem. Také můžeme postavit nějaké hrací hřiště. No a nějaký stadion, fotbalový nebo atletický, to už je jedno, co je to za stadion. Tak ten můžeme postavit třeba sem. Takže také jsme tady postavili nějaké sportovní vyžití. Samozřejmě vidíte, že těch věcí, které našim zaměstnancům chybí, nebo našim občanům chybí, je poměrně hodně stále. Jo, teď jsme udělali sportovní vyžití, takže dá se říct a očekávat, že tady tenhle ten řádek poroste. Ideální je samozřejmě mít všechny tyhle sloupečky plné. Potom máte šťastné občany, kteří neutíkají, množí se a celkově vlastně získáváte další a další pracovní sílu. Což je důležité. Jo, tady vidíme nějaké to hřiště, nějaké prolejzačky, lavičky, klouzačky. Klouzačka tu zrovna žádná není. Takže prolejzačky. Tady vidíme tu tělocvičnu. Jo, počet zaměstnanců, počet návštěvníků. Tady taky počet zaměstnanců. To je zajímavé, že to má 3 zaměstnance. Tak, tady vlastně máme 15 zaměstnanců, nebo nemáme žádné zaměstnance. Tady koukám, tohle to bude nejspíš nějaká chyba v textuře. Jo, u toho módu. Takže samozřejmě já ty módy pak chci i trošku odzkoušet. Ale vůbec to nevadí, já tady také natáhnu teď chodníky. Takhle. Tak. Tady ještě takhle. A jestli mi povede tady mezi tím, povede. Takhle postavím chodníky, aby lidé mohli samozřejmě chodit a cvičit, aby mohli chodit běhat. Ale aby tam mohli chodit i pracovat, protože potřebujeme i pracovníky. Vidíme, že počet návštěvníků 140, 155, přijde ještě i 15. zaměstnanec. Už je tam 179 je maximální počet pracovníků, respektive 179 celkový počet návštěvníků, nějakých sportovců, kteří mohou trávit svůj volný čas na tomto hřišti, které, jak říkám, je texturou nějaké rozbité, rozházené, takže z toho důvodu ho používat potom v ostré hře nebudu. Každopádně počet super, takže tím jsme víceméně, dá se říct, teď vylepšili to sportovní postavení, i když stejně vidíte, že 44 občanů nemá možnost sportovat, jo. Nevím, jakoby, jak na tohle přihlížet, protože stačí to, že mi tam píše, že plno občanů nemá možnost navštěvovat krčmu a přitom já tady krčmu mám a krčma je prázdná, alkohol tam je. Jestli je ta krčma daleko, jo, ale proč mi píše, že nemá možnost navštěvovat krčmu tady 15 obyvatelů, kteří bydlí hned vedle té hospody. Tohle to trošku nechápu, jestli k tomu máte něco víc, určitě budu rád, když mi k tomu zanecháte komentář. Jo, já bych opravdu očekával, že ve chvíli, kdy mám krčmu hned vedle baráku, tak nebudu mít problém s tím,
že, jakoby, že lidé z toho paneláku nemohou tu hospodu navštěvovat. Jo, jestli tedy musím chvilku počkat, než tady vzroste prostě to hodnocení, stejně jako vzrostlo u jídla, a potom automaticky přestane tahle ta hláška naskakovat. Ten počet 15 odpovídá třeba jakoby procentuálně tomu, kolik tam mám lidí a jaké procento prostě tady mám. Takže vidím, že je to více než 50%, tak je tam 15 občanů. Nevím, je i tohle to možný, ale samozřejmě chci tomu přijít trošku na zoubek, abych potom do budoucna věděl v mé ostré hře, v mém ostrém regionu, čím tenhle ten problém vzniká. Takže my jsme si tedy dneska dokončili produkci třetí stravovací komodity, jak řeknu, masa. Takže máme hotovou produkci masa, maso máme tady v chladírenském skladu. Můžeme ho odsud převážet vlastně potom do jednotlivých obchodů, supermarketů, obchodních center a tak dále. No a v příštím díle se podíváme na další potřeby, na další výrobny, protože musíme začít trošičku plánovat a vyrábět i oblečení, no a potom časem elektroniku, ale oblečení si začneme vyrábět, nebo aspoň jako si k tomu něco řekneme v příštím díle, v příštím tutoriálu. Počet tutoriálů už se pomalinku chýlí k závěru. Pokud by vás něco zajímalo, měli jste nějaký nápad, nebo chtěli byste třeba něco, abych prošel, ukázal, tak určitě napište do komentáře. Já plánuju, kromě těch tutoriálů na tyto mechanismy ohledně obyvatelstva, tak plánuju ještě něco o elektřině. Potom samozřejmě nová verze obsahuje roční období. To znamená, že máme nějaké teplo, máme nějaké topení, jo, vytápění budov, rozvod tepla. S tím souvisí i úklid sněhu, takže na to bych možná taky potom chtěl dělat tutoriál. Samozřejmě nějaký tutoriál bude taky na vlaky, nastavení vyhýbek, nastavení návěstidel. Určitě distribuční kancelář, tu jsem taky zmínil, že k ní bude speciální tutoriál. Takže tohle, co jsem vyjmenoval, je dalších cirka 5 tutoriálů, které určitě v této hře ještě budou, které určitě ještě udělám. Navíc je dost možný, že třeba během té doby se objeví novější verze, bude tam zase něco nového. Určitě nesmí chybět mod, jak jsem říkal, elektřina, tak tam těch mod, tutoriál, tak tam těch tutoriálů bude víc. Určitě jaderná elektřina, určitě rozvod, jo? To znamená, když se kouknete tady k infrastrukturu, tak vidíte, že tady je prostě několik různých drátů, je u nich napsaný výkon. Tak já bych něco řekl k tomu výkonu. Samozřejmě i z pohledu třeba v nějaké fyziky nebo techniky a případně potom, jak to funguje ve hře, protože tohle to třeba může někomu dělat problém a neví, jaké budovy nebo jaké použít dráty, k čemu to je, proč má furt třeba menší procentuální jako vytížení, i když má plný počet zaměstnanců a tak dále. No a samozřejmě nějaký základní tutoriál třeba na elektřinu jako takovou, to asi nebude úplně třeba, uvidíme. Jo, ale když to shrnu, tak si myslím, že ještě jako jich 10 plus minus 10 dílů i s tím, že tady musím dovysvětlit, nebo chci dovysvětlit vlastně oblečení, elektroniku, výrobu aut, potom samozřejmě taky nějaké kulturní vyžití, to znamená divadla, kina, vzdělání, vzdělávací systém, jo, máme školku a školu, a nemáme nějakou univerzitu. Každopádně je toho před námi ještě mnoho, takže až všechny tyhle tutoriály projdeme, tak potom bych začal stavět svůj vlastní fungující region. Takže zatím se mějte krásně, budu rád za každou zpětnou vazbu, budu rád za každý námět na nějaký tutoriál, na něco, co by vás třeba zajímalo. Já si k tomu zkusím, když nebudu vědět, tak si k tomu zkusím něco načíst, někde nasledovat, dát dohromady nějaký smysluplný návod. Já věřím, že vám mé návody aspoň trošku pomáhají, že to z nich jste schopni třeba lépe pochopit, než z nějakého psaného návodu. Znovu opakuji, rozmístění budov je zcela chvíli random, dá se říct, protože mě jde hlavně o to, jaké musí být ty řetězce, co všechno potřebuji k tomu, abych vyrobil třeba maso a mohl ho dál někam distribuovat. Jo? Nejde mi o to, abych umístil budovy úplně přesně tak, jak by měly být umístěné. Takže mějte se krásně a já se budu těšit u dalšího tutoriálu, u dalšího videa ze Soviet Republic. Naslyšenou. Tak ahoj.